Takže čau, já vás zdravím u dalšího videa a v dnešním díle si zase zahrajeme Lara Croft a je to už vlastně z té hry druhý video, akorát, že teď už to nehraju na klávesnici, ale hraju to na gamepadu, to je vlastně ovladač a tady na to zase něco píše, takže jestli to dobře chápu, tak já tady budu muset najít nějaký to jeho kladivo nebo co? Nebo abych tam mohl stoupit, tak budu potřebovat to jeho kladivo. Nebo tak něco. Spíš by mě zajímalo, jako proč jsme ve vodě, jinak pohoda. Jako máme jít. Ale tamhle něco je. Je. Žralok zase. Mrtka jedna. Tak, vyměníme se zbr... Ten už je mrtvý, pohoda. Nebo že já tam hodil granát. Počkej, jak se plave rychle? Jo, takhle, už je dobrý. Jak to tedy je vlastně na tom gamepadu jiný? Jak jsem si nebyl úplně jistý, no. Tady vylez. Ale popravdě hraje se to mnohem líp, jako. To určitě, jo. Tady nahoru. Ještě nahoru. Tady. Jo, tady dobrý. Tady bude nějaký ten pták, zase vyletěl z posedu. To se mi děláš prdel. To zase bude trolů, jako v minulém díle téhle hry. Na jednom místě jsem se zabil asi 30krát. 3krát. Ale jíst by si třeba nechtěla. Prolezeš po skále jak nějaký pavouk. Tak se v kůce zastavíš. Tak to nepůjde. Za mnou je něco? Jo. Jo, takhle. Hop. Jo, dobrý. Tady bude nějaká mrcha, po mně půjde. Hnedka. Jo, dobrý. Pohoda. Ty vole. No, přesně jsem to věděl. Že tady po mně něco půjde. A tak jako tady to je zatím hezčí, se mi zdá, jakoby celkově, že to je hezčí než tamto. Odrazíte na vás nalepené přátelé. Jo. Jo, dobře do něj kopla. Teďkam co? Jo, tady. Tady na řesu. Tady naproti. Tady nahoru. Sem bych nevlezla, někdy bych se měl posrat. Ani za zlatý prase bych sem nevlezl. Co to hází? Takhle. Ty mrtvo. Co to je, ty vole? Kurva. Jo. Tady po mně půjde nějaká svině, já už to vidím. No, zase jsem hodil granát. Tak bouchni. Už slyším tu mrchu někde. To je v prdeli. Vyrazíte ke stěně, provedete komínový skok vzhůru, opakovaně stisknutím a pokračujete vzhůru, OK. Vole. Tato má jinak naučený tady ta.
Teďkon tady dozadu by to mělo být. Ty vole, já už slyším toho týgra zastranýho. Ty vole. Tam co to je? Vůbec nevím jako... Jo, dobrý. Už jsem myslel, že tam udělám něco blbě, ale letím na schody. Epic. Tady budou ty tygři nebo něco, já už to vidím, jak kolik tady toho je, ty vole. Epický, no. Si to nabila hubu, ty vole. Jestli já se zabiju. Nahoru, tady takhle. O, luxusní hudba k tomu hraje. Snad se toho chytí. Dost nahoru. Co? Tak to jsem ani nečekal, že to udělá jako. Jdi. A jako třeba jít by si nechtěla. To je jedno. Tak to roztoč. Kamo... Tak teď jsem se málem posral. Počkej, proč to vede i tamhle? Aha, tam se asi nějak budu muset dostat nebo něco. Tady dolů. Chyce. No, do prdele. Přesně jsem to čekal, že se zabije. To si ze mě děláte prdel. Tady to zkusit já tak ležím dole hnedka, jenom bych na to měl skočit. Takhle a tady do strany. Na tu tečku, já to věděl. Dobře, a tady už můžu slíst. Jo. Kamo, vážně je tady polívka. Kamo, nechápu, co tady mám dělat. No, já to věděl. A nevím, jak se přepínají zbraně. A hejbat by se třeba nechtěla. Jsi podělena? Tři jo. No do mrtka. Ty budeš ty čtvrtý, tak mě trefí šlak. Když se přepínají zbraně. No, tak už to vím. Jo. Snad lezu dobře, jako já lezu jen tak jako na typovačku. Jdi? Jestli mám jít někde jakoby tady dolů. Tady nahoru někde. Takže takhle. Otoč se. Musíš dozadu jdi.
Ne, takhle. Jo, dobře, jo. Tady dolů, snad, jo, tak už jdu dobře teďko. Si tady hází saltíčka k tomu. Ok, tygr. Mňau. Máte-li plný ukazatel adrenalinu, lze zapnout střely do hlavy. OK. No, to říkám, to je nějaký medvěd tady na mě řve, ne? Výstřel do hlavy provedete tak, že držením LT, to je myslím tady vlevo, jo, LT a dostanete tečku do značky zaměřovače, poté stiskem RT vystřelíte na hlavu. OK. Tak jdem. No, no! Jako kdybych to neříkal. Tím vrtko jedna. Spálená, vole. Co děláte? Chcete mě zabít, vy debilové? Ne, já vás zabiju. Hej! Už to stačilo. Svině jedna. Spáleno, dobrý. Třetí. Kolik mám života? Dobrý, dobrý, pohoda. Vyměním zbraň a jdeme dál. Se tady budou takhle zase na každém rohu. Když toho tam trefí šlak. No, co to je? Co mi děláte prdel? No, další. Netopíra netrefí. O, ten vítr, to je úplně luxusní, jak je slyšet. Se dozadu. Na druhou, holka, na druhou. Už se. To není sranda takhle. No to si ze mě nemá děláš prdel. To si ze mě děláš prdel. Kam proč jsem mačkal střelou? Já se těším, jestli doopravdy dostaneme to kladivo. Já jsem teda schválně nekoukal už dál na ty videa, jenom na to první, jakoby hnedka tam na začátku, ale pak už jsem se na další nekoukal, abych jsem nevěděl, co mám dělat. A jestli dostaneme to kladivo, tak to bude úplně luxusní. Jako co já si pamatuju, tak v jiných dílech, vždycky když jsem něco tam ze začátku, nebo ne ze začátku, vždycky když jsem něco měl získat, tak jsem to potom na konci získal, tak uvidíme. Skoč nahoru. No. No. Tady, před tebou je. Jsi moje blbá. A zabij to. Jak to zrovna udělat? Jak se mám asi tak dostat dál? Aha, tady dolů. Tím myško.
Kamo, tak ta má skill, hej. Ne. Aha. Ber artefakt. Jako 20 mám mít asi tak kam. Jo, hele tady. Už to vidím. Co to je s tím ty vole? Tak ta už málem byla dole, ta to měla o kousek. Tak to zase letělo jak Spider-Man, ty vole, jak žába. Nemůže střílet takhle. Takže já jsem se jenom mohl přeběhnout, jo. No tak to si za mě děláš prdel. Jenom jsem mohl sem běžet a udělat tohle. Co jsem dělal úplně... Oh, yeah. They're severely weathered. Bhagavati of the Seventh. It must be referring to the capital of Patala, the lowest infernal world in Hindu tradition. It's a netherworld populated by snake people, although the enlightened one, Narada, spoke rather fondly of it. That's Shiva on top, and his mistress Kali is down below. Zápisy v deníku od Ančeny. Tak si je přečtem. Úplně dolů. Bhogavati je hlavní město Pataly. Sedmého podsvětí podle hinduistické víry. Obývají ho Nagové, kteří se nejčastěji zobrazují jako hadům podobní lidé. Architektonický styl rozvalin se nepodobá ničemu, co bylo kdy na jeho západě nalezeno. Navíc jsou ruiny starší než jakékoliv jiné naleziště, které jsem dosud navštívila. Což mění naše představy o tom, jak se hinduistická víra šířila Asií. Musím najít cestu dolů a musím vyzkoušet tu páku, co je u vstupu do této oblasti. Tady je nějaká páka. No, tady je ta páka. Aha, tak to nefunguje. Kam co to zase ze sračky tady? Držíš se? Kamu, co to je? To úplně mě tohle mě vždycky sere. Když ty hry jsou úplně v pohodě a potom... Ne, jdi dolů. Slez! Ty vole. No, tak jsme dole jako. Co? A tady můžu dát tu klíč. No, tak to si skočila daleko teda. Že jsem tam zase lezl jenom kvůli nějaký debilní tyči. To si už znamená, že mě děláte prdel. No, jděte do prdele, fakt že jo. Jděte píči ze strany.
Hop. Tak teď už by to mohlo jít, ne? Nebo já se sedím, že to bude i na druhé straně. Protože si nemyslím, že by to bylo jenom takhle jednoduchý, jako. Co mám s tímhle tím dělat, jako? To tady polož. To nechci. Teď bych se měl vlastně nějak dostat zpátky, co? Hop. Jo, pohoda. Jsem se bál, že to nepůjde takhle. A teďka ještě teda na druhou stranu. Když to jdu na cestu, tak to teda zkusím, ale pochybuju. Ještě na jedné straně. Teda doufám, že to bude jenom na téhletý straně. No to mě poserte. Prosím, a je po mně. Kam to přežil? Ne, jděte do prdele, Svině hnědý. Stejně tady budu muset líst jako kot. Nechtěla by se zhejbat taky trošku. A jebu. Jo, tady to je to teď zase. Počkej. Já jsem skočil z té strany zase sem. Koupej se. Počkat. Tady to dál nejde, takže to musí být tady. A nějak to tady se musí dát dělat. Tady. Kamo, tak asi co s tím mám udělat teď? Jak to mám asi tak kurva udělat? No to jsem to taky z té druhé strany se tady mohl jenom zoupnout sem. Já se musím dostat tamhle nahoru. Tam se musím dostat nějak. Já už to vidím. Teda doufám, že to vidím jako. Já nemám lékárnu. Co mi děláte prdel? Tak to jsem slušně v prdeli. Jo, takže tudy to půjde.
Jsem rád a doufám, že to nebude trvat tady to zase 1,5 hodiny, když jsem to natáčel předtím, jako. Tak a teďka už jen cestu zpátky zase. Sem. A teď sem. A teďka už je to vlastně jednoduchý, doufám. Samozřejmě tam budou zase další nějaký hlavole, my si myslím, jako v tomtom. Vlastně v tom, to bylo hnedka na začátku v tom prvním díle. A to jsem přišel, už jsem selektivní. Komu, Házej to. Ty vole. Málem bylo po mně. Našel jsem cestu dolů, no. No, to si ze mě asi děláte prdel. Vyměň si to. Ne, tohle vem. Cípně ty zelená mrtvo. Vy svině hnusný. To jsou mrtky. Co stane, když to hodím? Oh. Šplhej, holka, šplhej. Tak, a co je tady jako? Co z toho mám posrat, nebo co? Já myslím, že to budu muset strčit pod to. Kámo, ona vezme krabici velkou jak svině. A jenom jí táhnou pohoda. Tak na to vyšplhej. Já myslím, že tam je to vlastně ta tyč, tak tu asi budu muset zhoupnout, aby se to zvedlo. Myslím, že nic víc tam vlastně by nemělo být. Doufám teda. Jo, tady. Tady. Pojď sem. A vlastně tady už se to jenom rosto. Tady už to dám jenom dolů. Tu jeho paži. Jo, přesně. A tím se dává nějaká ruka dolů. Jako co s tím potom mám dělat? To dolů. Ty vole, to jsem měl docela ranec štěstí teďkon. To bylo opět offous a já potřebuji najít někde nějakou lékárnu. A dám dolů a na druhou. Tady ty ještěřiny, jak tady leží. Oh. Sorry. Tady to není, jo. Musí to tam být, když to tam vidím. To je jedno. Tady jsou nějaký vrata, tak se tam podíváme. Do prdele! Kurva jsem se. Tak teď jsem se málem posral. Kámo. Tady bude další mrcha někde určitě. Hej. Nejde?
Šel jsem dolů. Oh. The architecture here is different. It's similar to the Niflheim ruins. Jdeme Dylina. To je popíčo. Já chci, aby skočila na tu zeď. A ona skáče zase na tom tohle. No, to fakt nejsi normální. Tak a teď už se ti to 100% povede, holka. No, to se ti to povedlo, ty. Tak takhle, no. Takhle tam ale skočím potom na to 100%. No, uvidíme. Vidíš to? Úplně Dylina debilní. Ale dělá si ze mě prdel. No, asi ta holka je úplně vypatlaná. No nějak to tady být musí. To bude určitě někde tady z druhé strany něco. Jo, asi se tam skočí se odsaď tam, bych řekl možná. Když jsme píča, holko. Fakt jsi úplně vypatlaná. Jo, dobrý, já to říkal. Ale prostě to nechci vůbec vypat, ty pohledy, ty vole. Jediné, co je u téhle hry vážně blbý, je to, že ty pohledy občas blbnou, no, že se to nemůže občas ovládat sám, no. Jinak je to super. A já se sem zase lezl jen tak, prostě abych si sem prošel pro nějakou polívku v džungli. Je to vážně doslova nese. No. Ještě jednou spadnu z výšky a jsem mrtvej. Cípnu jak hovno. No tak teďka se tady zabiju, nechám se zabít. Co to do prdele je? Já jsem v prdeli. Zabijte mě. Třeba jako zabít bys mě nechtěl. Třeba by mě zabili. No tak. Aby se mi dobil život, protože jsem neměl lékárnu, no by se dobil život. Tady běhá, zase jsem tam měl polívku nějakou předtím. Tady bohužel jste ještě debilní, já už to vidím. No. Zezadu ty mrtko zeleného. Už to chcípí všechny, zmrtci zasraný. Mrtky jedny. Co tady? Teď se nikam nedostanu, co? Co děláš, ty jsi špatný.
No, vidíte to. A jenom jsem zmáčkl Ačko. Skočila úplně do prdele někam. Tak polívka zase. Zase tady nic nevidím. Tak. A teď tamhle, hop. Tak, dveře se nám otočí. Teda, dveře se nám otevřou.
Tak to si ze mě asi vážně děláš prdel. Teď to dělá na schvál. Co? Teď si tam pustil video. Máme slyšet. Jo, to tam bude slyšet. Tak ať to dáme sluchátka, prosím. Takže už jsme zase teda tady, jo. Nepojde do toho, co má v ruce, nasadit to, co jsme si vzali. Ale jak se k tomu budu vyjít? Kde je ten video? To je tady, takže jsem si měl dostat tam nahoru, netopíře se. To je skill, ty vole. Jo, tady, hele. Takže jsme to tam netopí, ty vole. A řekl bych, že tady dole mi to bude k ničemu, protože na to nesvítí vůbec sluníčko, tak to zase dáme dolů. To říkám. A tady podle mě bude tenhle volant to... tam udělat to světlo vlastně, aby to šlo. To musíme udělat nějak už teď. Když ona tady stojí, no další ty vole. Jsou další ještě někde. Tady takhle objeví radši celý a... tohle tam ne, tady to taky ne. Mám to vezmu. Udělám to s ní takhle. Úplně jinak. Ty budeš na té druhé straně. Jo, ty budeš takhle tady. Takhle tady zůstaneš a ty... tak. Jdeš sem. Ne jo. Jak to, že ne? S tebou trošku couvnu, tady tě nechám. A tebe dám tam. A jakož ještě nevím vlastně, kde bude to druhé světlo, tak ji nechám takhle tady, kde je. Teďka tomu to dáme ještě do té druhé ruky teda. A uvidíme, co se stane.
Takže znova to musíme dát nahoru. Tak jako jestli tohle byl nějaký tenhle volám, tak to nebylo zase tak těžký teda. A tam bude prostě zrovna přímo pasovat ta socha, no. Počkat. Takhle. Tak tohle je jinak luxus. Cože? What the fuck? Tak to je cool jak svině. Tam co to je, hej. Tak tohle z toho schodě jde. A tady jich je výzkum. Docela povedlo. To být. Ještě jednou. Tak. A teď jako co? Co to je? Jo, tak teď je to mody a předtím to bylo jenom bez barvy, ne? Tak to jo. Takže chceš mi říct, že ona jednou rukou otevře takovýhle dveře, jo? Jo. Tak to si zvolně vážně. Tak tuhle rukavici chci taky. Tak to je docela naše fotojito. This was here long before the upper temple was added. Proto-Norse runes again. My son, your treasures here and far, this gauntlet's twin, your belt Megingjord, and the mighty Mjolnir, are protected by the dead to keep Jormungandr subdued. But the map's been destroyed, and recently. If one of Thor's gauntlets was here, it's gone now. What's this? Natla, I see your golem in your puppet no longer. Richard James Croft. Father, Tak to bude asi ten její táta, ten James Croft. RJC? Strange. Father never used his middle initial in monograms to avoid confusion with his father. That's where you hid the artifact. You sly old fox. Now, if I can just make it back to the boat. Že se musím zeptat takhle. Úplně ta ruka, jak svítí, to bude luxusní. Jako teď s tím můžu hejbat. S tady tím celým.
Jo, tak to je jinak luxusní. To je úplně luxusní, jak to svítí modře, to je úplně hezký. Jo, tak už jsem si teda udělal cestu tam. Tak jo, pohoda, lezem nahoru. Jak se to postupně rozcvicí, když je tam ta rukavice poblíž, ne? To bylo hezký. And I am Thor no longer, it seems. I wonder how he charged it up again. Už žádná látka. Zápisy v deníku odemčeny. To si je přečteme zase ty zápisy. Na stěně je nápis Můj synu, tvé poklady zde i daleko, chráním mrtví, dvojče této rukavice, Megingjord a mocný Mjolnir, toť nutné nástroje pro zkrocení nějakého boha asi. Zda skutečný Odin z dávné historie byl opravdu otcem Thora, není jasné, ale obě postavy byly nějakým způsobem propojeny. Thorovo kladivo, pás a rukavice byly zjevně ukryty po celém světě, aby zastavili hada z Midgardu. Jeho jméno, já nevím, jak se to čte, si Jörmungandra. Co přesně to má znamenat a jaká je povaha hada z Midgardu, známo není. Snad by mohl být vodítkem odkaz na to, že jsou artefakty takzvaně chráněny mrtvými. Epický. No tak to jsem přesně nechtěl se namočit. Teďka z toho mám skočit tam, jo. To nedám ani kdybych se měl postarat. No, dobrý no. O, cože já to dal? Oh. O, dobře, já jsem to viděl, já jsem tam neskočil, ty kráso.
Epický. Teď to nesmím postrat. Tak se nám otevřírají ty dveře tady dole. Jo. Ještě jste to viděli a my dáme radši takovou jednou už teď. Tak, pluj, holka, pluj. Jakož nemáme tu masku, teda masku, takže to nebude tady moc vydržet. Vlastně jak dlouho bude chtít. Plavem jako někde u té lodi. No to si děláš prču. Tady jsem začínal a vyplul jsem tady, jo. No tak to vážně asi není trošku logický, ne? Pohoda, no. Find anything? There was a map, but Father destroyed it. Well, the acorn certainly didn't fall very far from the tree. He did it deliberately, to keep the information from Natla. But I'm sure he recorded everything first, and what's more, he found Thor's other gauntlet. Where'd he put it? Right under your nose. Ona se odplouvá na jachtě a já se s pohledem na její jachtu s váma s tímhle videem loučím. Já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte dát like, odběr, určitě to sdílejte na ty svoje sociální sítě. A u dalšího videa se uvidíme, jak už můžete vidět, ze sídla Croftu. A to, co tam je napsané, chci přečíst v dalším díle a zatím čau.